Československá televize Praha uvádí australský seriál Korálový ostrov. Scénář podle románu. V hlavních rolích v českém znění Petr Svoboda, Vladislav Beneš, Martin Černý. Ahoj! Ahoj! Pozor! Dík. Drž to pevně. Ještě tak den plavby. Jacku, musíš mít přece rozum. Je to šílenství. Nemůžeme bojovat s celým kmenem divochů. Nebude to třeba, když plán vyjde. Máš svůj plán postavený jen na náhodě. Obrať kormidlo, dokud je čas. Dobře, jak myslíš. Jdu do toho sám. Jak? Jedině já vím, kde ji hledat. Země! No, co dál? Čekat, dokud se nesetmí. Na tu dálku nás neuvidí. A pak? Za tmy se přiblížíme ke břehu. Z druhé strany. A tam zakotvíme daleko od vesnice. Do svítání zbývají slabý 3 hodiny. Máme co dělat, abychom našli úkryt. Tady leží ta vesnice. Jdeme? Zhasni lampu. Měli bychom se rozdělit. Tu řeku tady nemáme. Protéká na sever od vesnice. Tadyhle. Aha. Víš, co máš dělat? Vím, pořád jen střílet. Počkej na signál a počítej do 20, než spustíš palbu. Jo, já vím. Mířit nemusíš, potřebujeme blázinec a ne mrtvý. Teď vím. Nezapomeň. Střílej a pak uteč. Jasný? Jo.
Neměl bych jít s ním? Že to chudák ani neunese. Žádnej strach. Takových věcí už jsem se natahal. Jdeme. Teď není čas na pohádky. Páni. A jak se vlastně počítá do 20? Odvahu, dítě. Já ho ještě budu prosit, věř mi. A jsem přesvědčený, že to zruší.
Au Lulu Ipu! Lulu Kau Ipu! Amai Mlie! Čtyři. Čtyři. Po druhý. Čak. Thank you.
Vás bolí ta rána? Ne, on mě pokouší. Víš, že se nemůžu moc smáhat. Měl jste velké štěstí, že vás nezabil. Vy taky. Zachránil vás. Co čeká Tarárovi muže? Vypoví je z ostrova. Do vyhnanství. Jen jestli si je neusmaží. Avatea mi slíbila, že ne. Budete dohlížet, jestli slib dodrží? Mé místo je zde. A vy? Vy si seberete perly a opustíte nás? Nejsme piráti, pane McNabe. Chci získat jedinou perlu. Avatea je zasnoubená. Vy lžete? Za svého tanečníka. Mahin a Avateáci byli zaslíbeni už jako děti. Lituji, že jsem vás ranil. Litovat lidi je vaše poslání. Jdi zpátky a odpočívej. Nikdy bys tady nebyl spokojený, Jacku. A Avatea by nebyla šťastná jinde. Vždyť tobě je nejlíp, když jsi na moři. Co pak to by byl život pro ní? Chápu, ale moc mi to nepomůže. Vím, co ti určitě udělá dobře. Zařvat na nás. Tak na palubu, kapitáne. Jednou se určitě vrátíme. To doufám. Nechcete něco přivést? Krásnou knihu. Jen jednu? Vezmu jich 10, 1000. Nebo aspoň pro každého jednu. Šťastnou plavbu, chlapče. Všechno nejlepší, pane McNabe. Rozluč se s nimi. Všechno přebolí. Čert ví, jestli jsou v tom vážně léky. Takovýhle zámeček přece dokážu otevřít. Už zabral.
Můj otec by byl spokojený. Já jsem se jako vyšvihnul. Au! Ty jeho plány. Škola v Anglii. Udělat ze mě člověka. Jak je to všechno daleko? Stal se z tebe správnej kluk, Ralphe. Tvůj táta tě nepozná. Co bude s ním, až se vrátíme do Sydney? Polepšovna není nejvhodnější. A kam by šel? Nemůžeme obchodovat? O samostatnice? Nemáme posádku. A prachy na její plat. Mně už se nechce vrátit se do školní lavice. Ale zpátky domů musíme. Aby matka alespoň věděla, že žiju. A je to! Ty jsi vážně machr. No ne. Talent se prostě nezapře. Na léky to nevypadá. Spíš. Co je to? To je věc. No ne, to je klika. To je fakt poklad. S tím můžeme plout na konec světa. Nejdřív pojedem domů. Domů? A pak? Doma jsme tady.